toho Lambru už tady vybíhají vpravo, maybe. On běží doprava, běž. Okay. Jsem ready, víceméně. Poblec. Poblec, jo. Hit. Miss. Okay. Zavěží? Jo. Vyběhl ven někde. Asi ramotna. Hit ve věži. Dole? Jo. Hit. Hit. A teďka to frajera ještě. Do někde vpravo, no. A prkát nebo něco? Jo. A ten bomblenc. Kdyby byl v tom kopci? Asi jo, asi tam ten motor kolem něho běhá. A nic no, zapalím. Jo. To tu je. Dostal hit. Nevidím přes ty stromy. Teďka je tu, někde. Hit znovu. Znovu umřel? Jo, hit. Do bílého baračku jeden proskočil. A jde do... Už je u té brány hlavní, točící se. Jo. To byl možná bounty, co vyběhl ven. Asi jo, on šel jo? Za ním zpátky. Fuck. Vyběhli ven asi. Kud má? Zade, no. Jo. Zombík tam je nasraný. Jo, jo, vyskočil. Zada, kroky. Fuck. Kolem mě, no úplně kolem kraje mapy, shit. Metr ode mě. Brodí se vedle mě. Jo, běží dole. Hit. Jeden nice. Dead. Druhý dead. Nice. Bounty, shit. Musím snipe. Ne, neprostřelil ten na Bena za lodí, toho zachránil, shit. Tam ještě něco. Neslyším nic. My běželi dál na hrobě nebo někam. Kroky. Pod dřevěny. Blízko nebo vevnitř? V té budově, asi. Okay. Doleva, doleva, jde otevřel vrata. Miss. Je hoří, hoří. Jo. Hit. Hit. Dead. Tko. Overkill. No, a to byly jediné kroky, co jsem tu slyšel. Okay. Co je tě viděli? Já si nejsem jistý, no. Díval se s mojím směrem v popleku. Zprava, to bylo tady nevím odkud, možná v těch schodech? A je tu přímo. Běžel doprava. Jo, vidím, u vody. Ale nevidím zase. Jsem ztratil to, jak co mohl ztratit. Stromu tři prdele tady. Já jsem druhý v té bráně furt. Byl ten černý, jo? Ach jo, fuck my life. Přiblížil se, to se tam možná. A na ono.
Au, what? Fuck. Hlačím se. Jeden byl below one, jo. Hit. Další je tam. Nářez. Jo, tam. Byl v brance? Dole, u vody. Tam je ten sraz. A druhý byl v brance, ano. Dead. Nice. Má hit, vyskočil na hrob, Mosin sniper. Je furt tu vpravo od branky. Oh, je to. Vyběhl jeden. Probost. Ne, ještě venku ve... Jo, hit. To není možné, sakra, se netrží. Mají tam někoho jiného, ještě koukají na ten sklad. Aha. A mají tam čakli, ten tam má docela naval. Ten jeden. To vevnitř, no. Doprava proběh ve zdi zase. Hetka. Nice. Ve zdi. Jo, teďka. Jo, měl dynamit časovou zrovna. Často flash wound. Do věže. Leva Sparks. Prosto skladu, anebo pod ním někde? Aha. Vlevo ve zdi, někdo proběh. S čoklama za záde zase. Na střeše? Jo. Hit. Hit. Přežil dva hity. Jo? Jo. Skočil dolů. A jdu doleva. Jsou v tom skladu asi. To si tam hoří za blesky. Ten furt, tam leží furt mrtvý. Jo, nahoře jeden. Hit. Dva hity. Sakra, jak to, že přežil. Tři hity, musí být mrtvý. Jo. Oh my god, už. Dobré, to byl nějaký černokaba, kterého jsem ještě neviděl, ale... Vevnitř v tom skladě byl, jo? Jo, nahoře. Ve dveřích. No, v bráně. Dobré, ho zapalím. Střelí do sudu. Tam budou spolu dva, no, co asi. Venku. Třeba pomoc. Jdu. Fuck. Omg. Netrefím ani kokot. Ten plamen, tyjo, ten plamen.
skočit, tě. Nešel trefit vůbec, no, tež jsem ani ho v nohy. Nice. To by bylo vpravo někde, že? Nahoře, jak kdyby. Jo. Ne. United Alligators. No. Jo, je tam, viděl jsem ho tu dole. Uf, ty vole, ještě že nestřílel. Viděl tě? Asi jo, jo, určitě. Ou. Nahoře je teďka. Headshot do něčeho, nevím jestli zombík. Jo, dead. Okay. Dead hráč. Dole, dole ve vodě, ale někde tam. Jo, tak červené kůčko je tady. Bílé. Okay, je někde u něho, kolem něho, maybe. Ne, vlevo. Přímo. To je druhý tým, možná? Aha. Nevím, možná. Možná vidím, no. Jo, je tam. Jo, to někdo jiný, ty vole? Jo, dready, tady přímo. A, to střílela, myslím, po mě právě. Okej. Okay. Tak to je možná. Nevím, jestli to byla ona. Já jsem ji viděl zezadu a teďka zepředu, ale podle mě to někdo jiný, ty vole. Ta mrtvola tam leží furt, jo? Měla by, snad. Headka. Nice, vidím. Headka, nice. Ok, vidím tu mrtvolu. Hit. Dead.